Já teďka ty pegutíka, ale já jsem pozeral, to jsou všichni, tak to točím, aha. To mi mič, aha. Co, začíná se znova? Je to prekop? No już tu chodzą nam. Jedného. Tak. Viděl jsi teďka video Louše Mareše Zoného z fotbalistvy roku. Píče, to bylo dobré. Já jsem ho tam, my jsme tam celou dobu boli. Byla tam akce. No, my jsme to robili. Já jsem tam v pondělok bol na hradě. A já jsem ho tam počul zpěvat vedle, ale nikdy jsem tam nešel. Vrajím si, ale už tam je. A o dva dní jsem tam vol na to, v středu. Futbalista rokovo v pondělok, já jsem tam mal v středu galošku svoju. A iba pozerám, a někdo to sdílel na Facebooku, tak jsem si to zobral. Pozerám, tak jsem se to tak zabavil. A ty jsi viděl Kazmové video, jak toho Jima Carreyho na Českého lva? No, tak toho Českého lva jsem těž robil. A bych vůbec nevytušil to, že tam byl. Ne, on to tam, ono, asi v pondělok natáčel jen ty zábery z hradu, ale tak to museli natáčet už měsíc předtím. Ale ty zábery z hradu asi natáčeli v ten den. No, byla to prdol prostě. A hlavně on, jako má ten bílý smoking na hradě, tak má na nohách konversky. No. Takže jsem se na to těž pobavil. Dočkal. Za mě nepočkal. Chlapci jsou dobrý. A se to už někdy hrali. Thank you.
svýho. Trošku zabudou. Co, proč pískal zase? Čo? Nechápu. On se toho dotknul. Aha. A udělal krok dva dopředu a tento teď poprvé chytil. To jsou hovna. Se trošku zabudal při té činnosti. Čas? Jak brzy? Čo? Jdem ne. Teď tam táčí. Teď tam nic neděje. Táčil jsem všechno. Já jsem čistě špatný zubů. Jak moc toho tam nemáš? Hm? Jak moc toho tam nemáš, tamhle už ty brány? To. Jo, no tam je. Tady utíká, tady trošku upřímně. Tam když jste ono hrvatkové, jak jsem koukal. Tohle to není záber. Koukali na rybičku. Jo, no. Jsem koukal z lavičku. Jo. Ne, protože jsem točil. Nekoukal. Tak si koukat, já jdu točit. Ne, už jim to natočím. Ale koukal jsem se jedním okem. No tam stačil, no. A... Sí.
A když je out, tak co se děje? To je to nehrozné. Jde od toho, od koho tam ten šel, to auto. Nebo jestli předtím ještě do 15. Proč mám ten tyk v oku? Z čeho to mám, Pepo? Nevíš? Chci najít to místo, kde tě čuká a chvíli ho podržet. Nebo protáhnout. Co má? Má zlomenej? Počkej, co hovoríš?
Ježiš, to je hnus. No vím, kaž. To jste měl jednou, a ty krávo. To má to krády. To bylo jako... Není to sladký? Pak potom mi dáš jednu, ale... To bylo, no. A mal si ten tabak pod peru? Co se dává pod tu, no, jako... To... Jo, jo, čo? Na? Zvládám to vyplivávat. Vyplivávat? Musíš vyplivávat. Co musíš vyplivávat? Ty sliny. Jo. Pojďte, srovnejte to a pojďte. Já jsem to měl jednou, měl jsem to vlastně půl hodiny. To byl jsem jako, že tu krávu. Když to polikáš, jak se posereš potom. Jo? Když to máš nějaké silné. Čo, koněc? Hej. Hurá! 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 Pokažeme vám rozhodčímu třikrát! Hej! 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 Jdem dolů. Jdem tady v starém ještě. No, pojdem dolů.